Tak co, Vítku? Jak se jmenuješ? A já nevím, jak se jmenuje, a jak se jmenuješ ty? Já Pong. A ty? Já už si vzpomínám, kdy jste, pane. Počkat, aha. Jo. Kde si pokřtili Ping? Jo, Ping, No, a vlastně mě Ping. Pong. No. A protože když jsme Ping a Pong, tak si Ping, Ping, Pong, Ping, Pong, tak. To tam mělo být Pango. Jo. Je, ty máš fotoaparát. No mám. Jo. Měl Běž rodiče někoho vyfotit. Tak mě. Běž Tak vyfotit. jo. Hele, tak pojďte tady Tady všichni, pana já se vám starosty, vyfotím. pana starosty. Já ti vemu tou holí. Já se bojím, mamko. Pana Hele to. starosty, pojď. Pan starosta už si myslí. A ty tebe. Ježišmarja, co to bylo? No to je klaun, hele. Pinky, čím ty díky to? No to je kouzelný, víš, to je kouzelný. Kouzelný. To je taková věcička, že když tady tohle děláš, Je. tak to vyšpíchne. A já ani nevím, jak to Už funguje. je No. to taky. Já se na to podívám, ukáž. Teda kouká pěkně. A ty musíš najít někoho jiného. Já jsem se chtěl vyfotit. Je to super. A zaplo mě to cigáro. Co teď budu dělat? Já nebudu mít čím kouřit. Tak dáme si nový. Pinky, ty jsi pěkný rošťák. Ty jsi teda pěkný rošťák, já tě zatahám za nos. Ježišmane, co to máš za nos? No, No mě tak pokřtili, pokřtěný že když tě. mi někdo šáhne na nos, tak zatýká. Je, to je bezvodný teda. A co ty? No, Co to máš takový divný? já mám pěkný uši. Jo. Co jsi mi to udělal? Ty jsi mi ukradl ucho. Neposlucho, Je to- jsem to svoje. Jo. Takže máš, tobě drží. No, No to já teda- mám přilepený. Pinky, ty jsi pěkný Já rošťák. vím. A ty jo, díl on je. A je Je, po něm. ty kurgáne, jeden, a co já nebudu slyšet. A já mám na hraní, hele. Je, to je dobrý. A co druhý ucho, to mě drží? To tě drží. Jo. A dá se si ho krník sám. Jo, ne, já si ho nechám na zítra. Tak jo. Tak. Jdeš spát? No a teď Pinky. Jak jsem tě to učil, když byl maličký? No já. Jo? Vohneš se, jo? Aha, Takhle se takhle. vohneš pěkně, předkloníš se a vezmeš mě jako koníček. Je, aha, na to a jedeme a jedeme. Cirkusu. Tak, to bylo vystoupení Pinka a Ponka, kteří teďka odešli a teďka přijde krotitelka psa. Zlýho psa musíš říct. Zlýho, ano, správně. Nepřisední harta. Tam neviděl z něho placku. Aha, to jsou dva psi. Jak Vygrilovaný Alf. Tak, a tak se. A najednou nebudu mimo. Tak, sedni. Šikulka. dostal jednu hubku. Bych taky dělal, co by se po mně chtělo. Lehni. No, no šikovnej, ano. No pojď nahoru. No. No, dává pác. A ty taky, ty malej, bys chtěl A dělat, ukaž mu ano. takhle prstem a řekni mu hlas.
takhle před čumákem a řekni mu hlas. Hlas. No, Alfie. Hlas. No, Šikovnej. no, šikovnej Alfík. No, Teďka vystoupila naše Krotitelka krotitelka Hadu. svýho. Divých zvířat. Já dělám zlýho. Divé zvěře. Tak a teďka vystoupí akrobatka. Já natáčím. Tak jdi to přichystat. Já natáčím. Tam jde chystat. Tak já to teda si odvážím ti dělat zábranu, ty jedna. Že Pinky už to táhne, to teda bude vypadat. To budou pády, držkopády. Jede o 106, ty jsi takový nemehlo, kluku. Tak pojďte, slečno akrobatko. Ukažte nám, jak umíte akrobatiku. Momento, to nemůže být toto. Jak si to tak představujete, když se zábrana není nachystaná? No. Ježišmane, já To je zajímavý. Frišmona, když spadne, tak mě teda dá do držky. Klipu. Je, to nádhera, teda ty seš tak šikovná. Ježišmanko, ty. To já to zkusím po tobě teda. Držkopády, teď budou ty držkopády. Pinky, chceš to zkusit ty? No. Ale já tam nevylezu. Já budu tady. To máte moc roztažený. Kalhoty, že jo? A ty To je nádhera, to je hezký. Tricu. To je nějaká akrobacie. Pinky, tobě narostl ten nos na čelo, tě přeskočil. Aha. No, to si... Akrobacie. Ježišmane. Mají za Chceš teda číslo, člověče. Kousek střechy. Aby ti ty boty nespadly. Dávej pozor. Stuzexu. Jo, Ježišmane, Pinky padá. Pinky, drž se. Já se třesu. Pinky, drž se, jako zemětřesení je tady. Zemětřesení. Pinky, radši slez, to kdyby náhodou se rozpůlila země. A ty by ses propadl až proti nožcům. To by bylo teda číslo. Tak a teď to ukážu já, co já umím. A to spadneš. To nedopadne dobře. Kdo to říká z těch diváků, že to nedopadne dobře? To teda... To jdi tady. Běž ho vyfotit, Pinky, běž ho vyfotit toho diváku. Jo, Ne, rád fotím. hone, Jak dojděte mu? Teď to tam z druhé strany. hone. Jak Jo! dá? Jo! To se třepe, jak mu to ta akrobatka dělá. Ne, teď to země přesení. To kdyby člověk věděl,
že jsou takové zářadí má ta akrobatka. No jo. A jestli Čašek starý a mě se malý. skřípli koule. Já budu muset pod tím žebříkem mají vody. No, Ne, tam půjdem. Je, až do Číny. Do Číněře. Do Číněře. Rukama ne, Rukama. ne, rukama ne. Rukama. Ne, cihlama. No, říká se pre pinky a pre to musí bolet. No nesmíte tam nechat prsty. Tak já jdu do Číny. Tak, já se ho vyfotím. Je, to No, no. To je bezva. Teda Čín. Já už jsem uvolnil koule. Čín je to Au! Poslední a úraz. No stačí za čerlíku. Jde spaní do ohně. No výborně, na ty vše. No. Počkej, když máš nemáme zase. A groba. Podívej si, ten Matěj, jak udělal Matěj. Pozor na vodníčku. Pinky, záchrana. Pinky, kde se jde záchranu? Tady je, no. Okay. Dochází vyšťává. Pohlídej. Chceš pít? No, chodíme. Ale ty ruce opačně. Vy máte ruce špatně, jak je trénujete. Tak, To jak se dělí, já jsem divák, ale. No, No, taky hele, už jde. no. Ty bys mohla jít úplně až náhrad. To by se Zeman divil. To by se Zeman To je dobrý. Počkej, já to zkusím taky akrobatku, jo? Hele, bacha, tak ať mě zhodíš do ohně a já udělám tohle. Moje No vám to jde. A už chodí. Co ti děseš ty? A ty vole, co to děláš? Jo, To je moje. co to bylo? No to byl zázrak do břicha. Ty to taky umíš chodit? No, já to umím. Jo. Já umím takovat Diví, jo. Kam půjdeš? do Německa. Až do Německa, ty jsi migrant, nebo co? No, já jsem se narodil. Jo, v Německu se Tam narodil. prej dělají se stromama něco, ale nevím co. Se stromama tam co dělají? Kácí ho je, ne? Ne, něco jinýho. U nás se tam Oni nedělá. uctívají, až tak se s nimi dělá se. Tak budeme teda uctívat strom? No, to někde vázne. A co to má být? Co Teď nám ten cirkus nějak usnul. to je jako poslední tažení, jo? Co akrobatko, máš ještě něco nachystanýho? Že mám poslo. Odchod ze scény. To je všechno. Já jdu radši dál, to by mohlo dopadnout špatně. A ti nachází zuby Jo, ještě. dobrý. Já jsem myslel, že na tom umíte. No, no pěkný. A teď jde do klobouku a mluví do hospody do těle. Dáme do klobouku. Já jsem si nezal peníze. No, Já jsem se ptal. peněz. Pojďme, mám víčku. Teďko budem vám předvádět naše největší hvězda světová. Vám ukáže, jak se baletí v Česku, v sedle, u pana Šetka, u Brňáků. Koukejte se dívat. Nárišo. Lidičky, to bude číslo. Jo, hele. Ještě
Nanda ode mě. To je zázrak, podívej, co mi hodí. To bude radost, Nespadni do ohně. Dávej záchranu u ohně. Tak jo. Já když mám obrovská nahoře, to má B, aby to bylo vidět. Jo, aby mě nešlápla na tou. Pěkný, to přestaň. Je, to je placka takzvaná. Já myslím, že Je, a jestli pak to myško temně lecají. Já ti ho ukážu, jo? No. Santo mortale. Stačilo tam ne. Pozor, Ježiš, ať mě nevykopne nos. výborně. Tam. No. Ano, nádhera. A ještě nám ukáž, jak to umí styčí. Styčí, no utyčí. a máme tady Utyčí. brča. Utyčí. Jo, ty šmane, já si na to... No, a Roberta. No, Ale 15 let uteče jako voda. Pinky, to neumíš, ty trobo. To umí každý. Jo, tak já jsem zvědavý. Podívej, počkej. Je. Ano. Bravo. To je Pinky na věc. To jsi takhle neviděl. Ježiš, Já bych to udělal tak, já nevím, kde ta tyče. Pojď mě tam zavět. Běžte ho tam pryč, má to spadne na hlavu teď. Ježiši, co děláš? Co to bylo? Když jsi mě málem zabít. Ole, ty vole. No. Ty vole. Ole, Pinky, poslouchej. Víš co? Já ti ukážu, jak se hrá dobře fotbal. Nechci mě ukáž, jak se hrá. a to bude gol. To byla penalta. No, Jo. A já ti dám tesňák, jo. tak jo. Kluci, chytejte balón. A i s kotoulem. On jak tam hodil to salto. Ty budeš mít čudo? Jo. Pinky, představ si, že jsem přiběhla Mičuda. Mičuda, to je naše Mičuda. Mičuda, no. A skákej, dělej. Pim, A skákej. to je nějaký skákací balón. No, tak to bude u mě tohle, určitě. Nemůžete hrát A